Ahoj, já jsem Xero, je tady nový týden a to znamená další video z divácký série Nejlepší divácké replay týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska se podíváme na bitvu s jedním z nejzajímavějších strojů na osmém týru a to s Chimérou. Máme tady bitvu uh, od Zatymka a m, přemýšlíme se vám to jako už takhle, líknu dobře, a asi můžu. Uh, dneska se podíváme na Hall of Fame, uh, na rank 1 Hall of Fame bitvu uh, s Chimérou. Čeká nás 6611 damage uh, s tady tím osmičkovým britským beastem a já jsem uh, tu bitvu uh, samotnej, uh, nebo já jsem tu bitvu jako takovou ještě neviděl. A ten výsledek mi úplně stačil k tomu, abych tu bitvu automaticky zařadil do tady té videosérie. A já pevně věřím tomu, že nebudou ani ani já, ani vy jakožto diváci nebudete zklamaný. Zatímkovi moc krát děkuju za uh, submitting tohoto toho Moc krát gratuluju k takovýhle šílený hře. A... Uh, Začínáme teda v krasodízdě. Zatimko si tady teda uh, chytá docela dobrou midovou pozičku, uh, kde může krásně nebo kde mohl krásně dát uh, nástřel do té chiméry. Uh, Chimera má 440 alfu, to znamená, rána od vodním opravdu bolí. Už že za, za týmko hraje super přesnost, kterou omylem na začátku bitvy zaplala, ale to se prostě stane. Mesklíky se stávají. Jinak. Um, já doporučuju vozit tu super přesnost spíš než reaktivní. Uh, vy to dělo totiž uh, nemáte jako v, na to, že máte 440 alfu, uh, v obrovský kalibr, tak to chování toho děla je velmi dobrý, ale máte super přesnost, uh, což se rovná, že jste, schopný, že jste schopný trefit opravdu, opravdu jako více než skoro úplně všechno na jakoukoliv vzdálenost, uh, taky můžete zapnout super přesnost, doufám, že to teď uvidíme, bohužel neuvidíme, Uh, jako způsob jak doměřit, když prostě se přemíříte třeba o 180 stupňů, můžete popnout super přesnost, kruh se vám automaticky stáhne a uh, dá se to využít tím pádem i třeba ke snapshotování nebo, nebo něco takového. No zatímko tady, uh, teda... Začíná dělat play na toho Centuriona, který teda umírá, uh, má zatím 900 damage, to znamená, ještě tady opravdu hodně damage po farmí, to víme. Uh, Jedná tu Chiméru, dává ráno 444 roll, uh, couvá, nechává to TP, který se mu tady docela motá celou bitvu. Uh, Nechá to TP dopnout, ale tu Chiméru dopl jeho platoon mate. Tady uh, na auto Aim rána to bylo vidět, uh, takže kill. Týmku v tým zatím vyhrává, je to 3-2. Uh, má 15 damage a teďka se spotlo úplně všechno. S7-5, půlka HP, Devítkový kobyok full HP, Tiger full HP, druhý tiger skoro full HP. A jelikož víme, jinak tady krásná rána díky té super přesnosti, to je přesně to, o čem jsem mluvil když víme, kolik uh, damage bude za týmko mít, tak jsem teda hodně zvědavý, jak teda ty další 4,5 tisíce s farmí. Zapíná Adro, dává si tady ránu, pás, což, co, což, je, což je moc hezký. Uh, Četář uh, pomáhá s tím Tigrem a uh, Tiger teda umírá na to TP z jejich týmu. Tady bohužel trošičku smolná rána, bounce do toho Tigra a tady teďka bude trošičku simulátor nabíjení, když Chimera nemá poplej adrenalin, tak nabíjí opravdu docela dlouho a to uh, každopádně nemá si to teďka, uh, teda spojenci to teďka pušnou, takže za tím si tady krásně uh, dojede pro ránu do té 7 pětky. Použil teda je vanu, což je, což je docela uh, nepříjemný. A ten, ten joch pravděpodobně zabije to TPčko. Pravděpodobně nezabil, S-75 zabila TP. No a Zatemko teďka musí udělat playe. E, dostal teďka nějaký rány a spolu s Četařem teďka a, musí pozabíjet tady ty německé heaveny. Takže e, jeho Četař e, Tomcat e, v Kirovecovi nebo v WZ-112 dvojce, e, tady potejkoval nějaký damage a e, společně tady zvládli vyřešit toho jednoho Kénix Tigra. Uh, druhý KNX Tiger, teda, pardon, tohle je SM5. -ka. SM5 -ka, uh, teďka dostala flank od Zatimka. Uh, Zatimku včetář. Teďka mohl jenom nabít hýta, Ale tohle to skoro i vypadá, jakože se už kluci domluvili, že... Uh, že mu nechá nějaký damage. Což uh, v zásadě, proč ne? Uh, když, jsou, když jsou hráči v četě, tak... To je prostě na nich, jestli se domluví, nebo nikoliv. Každopádně ještě tady mají full HP devítkového Joha. A... Uh, Kouká, no, vypadá to, že to teďka kluci chtějí zahrát hodně pasivně a hodně na jistotu. Jsem jak se jim to vydaří, takže... Uh, zapíná za tým jako super přesnost pro jistotku. Zkoušel hečko, bohužel, neměl ho kam probít. A... Uh, za další tři vteřiny bude moct poslat další bolestivou ránu do boku Joha. 341. To dělo té je fakt hrozně vražedný. Uh, Chimérka je fakt jeden z nejlepších osmičkových prémiáků. Uh, ten tank je hrozně zajímavý hybrid mezi, mezi, metkem a hevinou. Máte v podstatě pohyblivost metka, ale dělo a armor heviny a je to strašně, strašně příjemný na hraní. Uh, ten tank je taky dobrý na právě takhle high damage bitvy. Uh, už teďka má za jako 5400 damage. Mezitím uh, mezi tím uh, jim umřel ten jeden jediný teammate, který ho tam měli mimo tu četu. a uh, díky tomu, že ten Joch ujel takhle daleko, tak uh, teda za kův četař uh, na ní neměl žádné rány, to znamená, že <laughs> nevyžral za žádný čísla a teď se tady jenom budou motat kolem toho, kolem tady toho kamene, a zatímko použije toho čitaře jako bait, což se krásně daří, tady ta četová spolupráce je opravdu hezká. A uh, za pět sekund tady ta bitva bude teda u konce. Zatímko nám a dopíná toho Joha. Musím říct, že teda opravdu pěkná bitva a vlastně třeba v půlce bitvy jsem si říkal jako kde ten damage má v plánu nafarmit, ale nafarmil. Mko válečník, 6611 damage, 300 000 zárobek a skoro 1700 base plus s osmičkou, včetně přes 9000 damage, přes 9200 na týru 8, lomeno na týru 9, ale s osmičkama. Takže, padu krásná bitva a já za tím kvůli gratuluju k takovýhle hezký bitvě, krásná četová spolupráce a děkuji moc krát za content do tady té série. Uh, tak jo, doufám, že se vám tady ta uh, bitva líbila, nezapomeňte hodit palec nahoru a pokud byste i vy měli nějakou opravdu hodně, hodně dobrou epickou bitvu do tady té divácké videosérie, tak mi posílejte vaše replaye na můj komunitní Xero Discord, odkaz je v, tak v popisu videa, buď do růmky replaye, anebo klasicky mě do PMK na Discordu a prostě poslat replay, a napsat pár klíčových slov, co se v tom replay stalo, čím je zajímavý a pokud bude vaše bitva dostatečně dobrá, tak ji tady jako vždycky každý nový pondělí. Tak jo, děkuji moc krát, děkuji ještě jednou za Timkovi a mějte se pěkně, vidíme se u dalších videa nebo streamu nebo u dalšího NDR, NDRT. Zatím ahoj.